Neznámý Vandal zničil a ukradl jednu z bezpečnostních kamer, které hlídají dřevěný srub v centrálním parku. Stalo se to 26. srpna, přibližně kolem půl jedné ráno. Vandal měl přes hlavu punčochu a k vyřazení kamery použil hrábě. Záznam z bezpečnostní kamery ale máme k dispozici. Můžete se proto podívat, jak Vandal vypadal. Prosíme, pomozte nám ho najít. Starosta městské části Pavel Žďárský a dodavatel bezpečnostních kamer Leoš Biskup vypsali odměnu celkem 10 000 korun tomu, kdo na záznamu vandala pozná a poskytne informace vedoucí k jeho dopadení. V případě jakýchkoliv informací volejte prosím sekretariát starosty na čísle 284 080 824. Děkujeme za spolupráci.